Jedu na otvíračku kasína Magic Planet na Václavském náměstí. Jako dobrý, no, otvíračka kasína, jako samozřejmě super, to jako miluju, že jo. To je výborný, bude tam Leoš, Agáta, prostě samý celebrity, Pavel Novotný tam má být. Prostě samý lepší lidi, no. Trochu mi kalí, vole, radost, že se mám utkat v charitativním sitku s nějakými dalšími celebritami, například se mám utkat s Benem Christoval, takový ten černoušek, neherec, nespěvák, netanečník, superstar. Jsem miloval v tom, v té úvodní písni, takový to jeho. Mláho dění, do prdele, ty vole, někdo ještě budete červená, ten nesnáším Jiráskův v most, ty vole. No nic, takový to jeho, mláho dění je víc než jen cíl. Hrozný kokot, ale o to nejde. Nebo to, že tady ty lidi vůbec neumí hrát pokr, jsou prostě absolutní nehráči, jo. Já nechápu, jako co je na tom kolik rečního, když prostě debilové prostě hrajou charitativní sitko. Tak se úplně těším, jak si tam ty vole, jak to tam keknu s devítkama, Ben mi to dá z 90 v barvě, protože se mu to bude líbit. Co přede mě vole nasere! Debil s autobusem, ty vole, s touhletou krávou, normálně blinker do levýho si tam dá fešák a normálně do té mezery, vole, která má, vole, 11 metrů, jste přesně na čtvrtce s tím busem, ty vole. Neuvěřitelný, vole, Skladna, ty vole, ještě, ty vole. Tady, vole, dole větší, vole, on teď zrovna potřebuje do levýho pruhu. Už fakt jako nasranej, objíždím po třetí spodek Václaváku, nechápu, co se jí stavěj, ty vole. Já jsem tomu to auto zaparku, ale uteču, tomu je zaparku auto, ale začnu utíkat, ty vole. To fakt udělám, ty vole, fakt to udělám. Normálně to tady píchnou. Začnu tomu je zdrhat, ty vole. A to jsem kejchnu, vole, uteču, ty vole. Tak. Jo, to je dobrý. No, to už tak dobře nevypadá, ale... A co jsi tam zaparkoval zde? Bál jsem se, aby tady byly fakt forbefy, ale naštěstí je to v pořádku. Leoš Mareč a David Hlubek terorizují personál baru. Od první chvíle provozu je personál týčený. A jsem rád, že to je i nejlepší hráč pražské pokrové scény. A budoucí vítěz dnešního turnaje. Už jsem viděl hodně, ale modrý celík už jezdí hodně po eskalátoru. Ještě ne. A teď bude zpátky a pojede dolů. A já pojedu za ní a pojedeme se pojít do šatny modele. Už jste nebyli v šatně modele? Ten model. Jdeme s ní nahoru. To se jen tak nevidí. Leoš Mareš, triple A, první hru. Silně spolu první hře, triple A, Agáta Ben, a to je jasný. Vyautovat, tak jde vypadat. Agáto.
a musíme domů, ty vole. Lehošovi, Marešovi, protekčně rozdány kvíny hned první, že? Turnaj pro mě skončil neslavně. Hráli jsme Světko, seděla vedle mě Gábina Bartešová, která mi řekla, že nutně potřebuje domů. Říkám, co máš, ona kvěl 7, říkám, pošli all in. A jaký to kolonu? Square 10, no. Srdnička na reveru a byla to moje poslední hra v turnaji. Ale pořádný rever mě teprve čekal, když jsem se vrátil na místo, kde jsem zaparkoval. Ano. Tady někde jsem stál. Takže odtahovka a z někde ahoj.